Krásný den, je 21. července 2020 a krátké povídání o borůvkách. Protože mě začínají dozorávat borůvky v nádobě, tak jsem si zajel nakoupit malé sazeničky borůvek do firmy, která se tím zabývá. Dovezl jsem si taky borůvky ve 40-litrové nádobě. Tady vidíte, a je to plný plodu. A mám 3 druhy těchto borůvek. Protože je to v menších květináčkách, tady ta velikost, tak pokud to budu posílat na dobírku, tak vám přibalím. Pokud si to objednáte na dobírku, tak vám k tomu přibalím květináč této velikosti se substrátem, a vy už si borůvku doma sami vsadíte a budete ji pěstovat tak, aby krásně prokořenila, a pak ji můžete přesadit třeba někde na zahradu a podsypat to hodně substrátem. A nebo to můžete pěstovat v nádobě, tak jak je pěstuju já. No a teď vám ještě ukážu nějaké detaily, protože nemám jenom borůvky, mám taky malinovou jahodu a keřičkovou višeň. Borůvky mám tady tuto odrůdu, bonus, ta je pozdní. Borůvka Popíns, a zde se platí licenční poplatek, borůvka raná Polaris. Tak to jsou 3 druhy borůvek. Tady mám už borůvku, kterou už mám snad více jak 15 roků v nádobě. Pojďte se, jak je to nádoba. A co tady je plodu? Tak mě to přivedlo k tomu, že jsem jel nakoupit borůvky. Tady mám kanadská borůvka za 900 korun. To je 40 litrů nádoba. A je to obsypaný plodama. No by bylo dobré, kdyby se tady ta borůvka přesadila. Buď do volné půdy a hodně podsypat, anebo do větší nádoby. Takže borůvky mám 3 druhy borůvek. Poloraná a raná. Takže tohle to jsou borůvky. A teď se otočím. A tady mám keřičkovou višeň. Už jsem ji viděl, toho majitele, co jsem to tam nakupoval. Má je taky vysazený v nádobách, mají krásné plody a je to krásně dekorativní stromeček. Keř. No a tady mám malino jahoda. Krásně kvete. No a to budu taky pěstovat v nádobách a budu to pěstovat v konstrukci na rajčata. Takže tady ta malino jahoda stojí 120 korun a višeň je za 150 korun. No, natáčím ve skleníku. Dneska v noci hodně pršelo. Pěkný slévák byl, však tady mám pověšený aj deštník. A nakouknu trošku ven a ukážu vám, jak je to tak trošku všecko po tom dešti pozvohybaný. Tady to je kalokvět, agapanthus, no a pak jsou tady osázené nádoby květinami. Tak to je tak všechno. A pokud teda přijete do Boskovic, tak si budete moct nakoupit borůvky, anebo vám je pošleme na dobírku. A objednávejte si je telefonicky, protože to bude úplně to nejjednodušší, protože volejte na telefon 602 525 807. To je můj telefon a já připravím tu vaši objednávku k odeslání. Tak to je všechno a těším se v Boskovicích. Naschledanou.